Dobrý den. Dneska tu mám nůž pro kuchaře, který jsem tam udržuju pro jednu restauraci. Je to nůž designovaný jako nůž Porsche. No dobře. Údržba, japonské kameny, voda, na konci stará dobrá moravská břidlice, doleštěno na kůži. Takže nůž je hotový. Design, ten kachní zobák. Líbí se mi to podobně jako IKEA. Je to normální evropská kudla, jenom taková zajímavost, že má tenhle ten typ rukojeti. Za mě se to drží dobře. Naostřeno, hotovo, hezký den.